Dobrý den, v tomto videu se podíváme na další veršový útvar, který je běžný pro římskou antickou poezii, a tím je elegické distichon. Elegickým distichem napsal Ovidius všechna svá díla kromě Proměn a používali ho také elegikové jako Tibullus, Propertius, Catullus nebo třeba Marcialis. Distichon znamená dvojverší a elegické distichon se konkrétně skládá z daktylského hexametru, který už známe, a z pentametru. Pentametr znamená pětistopý verš, ale je v tom háček, ten verš má šest veršových přízvuků neboli iktů, a je to proto, že třetí stopa je jakoby rozdělena mezi polovinu verše a jeho konec a každá z těch polovin má svůj vlastní veršový přízvuk. Právě po polovině třetí stopy lze ten pentametr rozdělit na dvě poloviny. Obě znějí tum tada dum tada dá a po druhé tum tada dum tada dá. V první polovině lze dvě krátké nahradit jednou dlouhou, to znamená první dvě stopy mohou být buď daktyly nebo spondyje. Ve druhé polovině verše tato náhrada možná není. Podívejme se na příklad. Máme tady slavný nápis Pompeii, jehož první část už jsme si analyzovali ve videu o hexametru. Quisquisa matua leat, pereat qui nescita mare, bistan to pereat, quisquisa mare vetat. Neboli, kdokoliv miluje, ať je zdráv. Ať zhyne, kdo neumí milovat. Ať zhyne dvakrát tolik, kdokoliv milovat zakazuje. Podívejme se tedy na ten pentametr. Bis je první slabika, krátké i, ale následují dva konzonanty, s a t, tedy je dlouhá. Totéž platí o druhé slabice, krátké a, ale nt. O to, nebo o je očividně dlouhé, tedy je to dlouhá slabika. P je krátké, musí být krátké i re. At je dlouhé, protože poté následuje q. Tady jsme v polovině pentametru. Quis je dlouhé, podobně jako na začátku celého toho dvojverší, protože po S následuje ještě Q. Další quiz je krátké, protože po S následuje už jenom A. A musí být krátké a skutečně je. Má je očividně dlouhé, re je krátké, ue je také krátké a na poslední slabice nezáleží. Celé je to tedy. Quis quisa matua leat, pereat qui nescita mare. Bistan to pereat, quis quisa mare vetat. Podívejme se ještě na další příklad, tentokrát z Marciála, čtyř verší. Nil tibi lega wit Fabius bit hinica cuitu annu assime meni milia sena dabas. Plus nu lide dit ille queri bit hinica noli annu lega wit milia sena tibi. Neboli bitiniku, vokativ. Fabius ti neodkázal, lego legare znamená odkázat v závěti, Fabius ti neodkázal nic, nihil jako nihil. Cui tu dabas, kterému ty jsi dával, imperfectum, no, a přitom ty jsi mu dával, si memini, pokud si pamatuji, 6000 ročně, sena milia annua. Plus nulli dedit ille. On nikomu nedal ale víc ve skutečnosti. Nulli je jako néminý, je to dativ od Simona nullus. Tě on, Fabius, nedal nikomu více než tobě. Bithiniku noli query. Nechtěj si stěžovat. Query je infinitiv deponentního slovesa. Noli query můžeme přeložit dohromady jako nestěžuj si. Zákaz. Legavit tibi odkázal ti vlastně 6000 ročně, kterému už teď nebudeš dávat a zůstanou ti v kapse. Tak, podívejme se na rozbor toho verše, nebo toho čtyř verší. Dole máme pro připomenutí schéma elegického disticha. Nil je dlouhé, ty je krátké, by musí být také krátké a je. Lé je dlouhé, ga je dlouhé, wit je také dlouhé, protože poté následuje f. Fa je krátké, by je krátké, us je dlouhé, protože po S následuje ještě B. B je očividně dlouhé, T také, nike jsou dvě krátké a kuj je dlouhé, protože to I na konci čteme jako J a to s následujícím T vytvoří poziční délku. Kuj tu, na poslední slabice nezáleží. A máme celý hexametr. Nil tibi lega wit Fabius biti nike kuj tu. Druhý verš, annua. První slabika je dlouhá, protože po krátkém A následují dvě N. Nua, to jsou dvě krátké.
Si je očividně dlouhé, me, my jsou dvě krátké, ni je za dlouhé a jsme v polovině pentametru. Mi je dlouhé, lia jsou dvě krátké, se je dlouhé, nada je krátká a na poslední nezáleží, tady je dlouhá. Máme tedy pentametr. Annu a síme mní, míli a se nada bás. Třetí verš. Plus je dlouhé, nul je dlouhé, lí je také dlouhé. Dedit jsou dvě krátké. Ille, tam to il je dlouhé, protože tam je zdvojené l. Le je krátká, kue je také krátká, ri je dlouhá. Být hínike jsme měli už v první verši, takže víme, že je to dlouhá, dlouhá a dvě krátké. A nolí to je dlouhá a dlouhá, ale na té poslední nezáleží. Máme tedy další hexametr. Plus nulí dedy tyhle kue rí být hínike nolí. A čtvrtý verš. Annua, tak annua už jsme viděli ve druhém verši, čili to jsou dlouhá a dvě krátké. Lega wit, to jsme také už viděli, to je dlouhá, dlouhá a potom následuje M, takže poslední je také dlouhá a jsme v polovině pentametru. Milia je dlouhé, li a jsou dvě krátké, také už jsme to viděli, séna už jsme také viděli, dlouhá a krátká, ty je krátká. Poslední by mohla být i krátká i dlouhá, protože zájmeno tyby se někdy vyskytuje v podobě tybí a tedy na tom nezáleží. A máme tedy hotový pentametr, dvě elegická distycha. Nil tibi lega wit fabius být hínike kuitu annua sime mini milia se nada bas. Plus nu li dedit ille queri být hínike noli annua lega wit milia se na tibi. To je všechno pro dnešek, budu se těšit na shledanou příště.